Takže komu se líbí frajer číslo jedna? No, vynikající, my jsme frontny. Komu se líbí tento frajer? No, tak to je poslední místo zatím. Ze dvou, ale ty vole, neblázni, to je pořád ještě dobrý. Všimněte si krásná kabelka. Replay nebo co? Tak děkuju. Co je toto, ty vole? Kdo? Mark, kdo? Jo, z Hunza, víš, jak já ty večerníčky už obhlasenu. Komu se líbí tato slečna? No aspoň tam vzadu máš fanoušky. Já nevím, máš čas večer nebo ráno? Kolik dám 3000, ty vole? Nemůžu si poholit. Komu se líbí, a teďka nevím co, tento obojživelník? Ty jsi taky má, ty jsi, a jo, ty jo, červená karkulka, nemáš ruk. Komu se líbí červená karkulka? Takže jo, a ježišmarja. Tak, komu, musíte každý sám. Vy jste oba až karení, to jedno. Komu se líbí tato postavička? Taky jsi čekala víc, že? To víš, no. Málo kamarádů. Komu se líbí tato slečna? Podle bohlíní teda. Taky nic moc, no. Nevadí. Komu se líbí ošklivka Katka? Katko, taky dozadu. No a teď tady máme Color of Benetton. Komu se líbí oranžovej? Komu se líbí zelenej? No, taky nic moc. A komu se líbí... Počkej, máš to nějaký bolačka, lidi, jo? Komu se líbí tento UFO modrý? Kdybych chtěl trochu cenu lidi, teda odběru. Protože jsou, takže všem děkuju, zůstane tady jenom z levé z pravé strany Katka. Jinak ostatním děkuju a dneska vám se odváží. A odtaď, pojď kočko. Já jsem tomu nerozuměl, tak ještě jednou teďka, to jsme to měli pohromadě. Takže, komu se líbila tato děvčica? A komu se líbila Katka? Dáme, co bys řekl ty? Uděláme první místo za dva a druhý za tisíc, nebo to necháme? Jenom první, co? Tak jo, dobrý, dostane to. Lidi, je to těžké, ale tady je někteří tady kolega, který je nezávislý, mě taky řekl. Zeptáme se ještě Marteza. Byla to víc Katka, hlasí toho s tebou. Ale ty kecáš. No, takže tři, půjdete. Takže, gratuluju druhý místo. Cena vítězky, můžeme si jít ke mně na rodu mazlet. A vítězka je ošklivka Katka! Gratuluju, Katko! Zase tak nepoživej, ty jo. Zase tak nepoživej. Máš slávo, tenhle věc, ty podepíš, že jsem tě mohl. Nic, takže zatleskejte ještě do vaší maskáho, jsou žitelní. A my jedeme dál!